Let's start the party with a bang. Zdravíčko, dobří lidé, dostáváme se do velmi ošemetné situace s dvěma kurtizánama, no a myslím, že to nebude tak hezký jako ve filmech s Jamesem Bondem. Teď tak přemýšlím, když jsou tam dvě, měl vůbec James Bond někdy, šel někdy do trojky s nějakýma holkama? Co? Většinou jde s jednou, no, tak... Ale to je jenom takový moje filozofování na hlas, to jako si nevšímejte vůbec. Jo, tuhle tu musíme zachránit, tuhle tu holku. A pak to uděláme do japonského animáku celý tohle. To bude tvůj trest. Budeš v japonském animáku. Navzdory tomu, že jsme Číňani, ale prodáme tě do japonského animáku. Našim největším nepřátelům, Japoncům. Cože? Co to vlastně ve skutečnosti říkal? Já jsem nedával pozor, takže sorry. Jak jsem zase teleportoval dolů, ne Indy? To je frajer. A máš divný stíny. It's a shame we have to kill this one. He looks like fun. Business before pleasure, Maymay. The master wants his head on a stake. Chce jeho hlavu na primaku. To jsou věrohodné efekty tohle. Tak dobře, zkusím je zbytkařit. No, zatím se daří. Nevím, jestli bych neměl použít ten lektvar železný kůže, nebo co to bylo. Aha, jo, tak to hází dobrý kombička. Počkej, já si dojdu pro meč, holky. Ne, nerad vás přerušu, ale... Ty je... Se nějak bugla tato. No to ne, tak jako... Tu máš? Ne. Tady se nemůžu ani uzdravit, hele. To je jako docela blbý, je. Sakra, oni jsou docela mršný tyhle ty kočky. Počkej, teď jsem se bránil, to není fér tohle, teď jsem měl shift zmáčknutý. Já si na mečka šlu, protože bude rychlejší ty pěsti. Počkej, jedna je dole, tak to bych mohl stihnout, teď se vyléčit. Dělej, leč se, troubo. No, to jsem si užil teď. Tak, teď ještě dodělám tebe, baby. No pojď, segra je mrtvá, tak tu máš teď. Rád si to rozdám s voučatama. Ty vole, ta děvka. Já jsem myslel, že ji udělám bitch slap. Tady na tu by to fungovalo. No tak to ne, tohle to holka. Ty si jako moc myslíš. Oh, tak teď jsem ti naložil, paní. Nebo slečno, já nevím, jakýho jste. Jako teď. Ty vole, dobře. Tak zase kopanec do koulí to. Oh, ty vole, ještě, že jsem zabil už tu druhou. Teď si na řadě ty. Tu máš do koz. A tu máš a... Yes, a je to. A máte to, jaký jste byli, holky? No to bych řekl. Ale ne. Dobrý, no, takže pokračujeme do podsvětí, koukám. Jo, přežitelný pád, tohle, No nic, no, takže jsme v podsvětí, tady nastává ta zajímavější část hry, teď po nás, myslím, už nepůjdou ty Šanghaj mistrové, jo, takový ty samurajové, co po nás šli doteď, ale nemrtví. Teď je taková zajímavější část hry, podle mě. Počkej, já mám v ruce čutoru, tyjo, já bych chtěl místo biče použít čutoru tady, to by asi se mi stalo osudný. Vidíte to? To jsou nějaký pasti určitě, ty. Já to radši ani nebudu zkoušet. To jsou určitě nějaký pasti, tohle. Je. Mám prostě jakový ředitelný padání, ne, tohle, pohoda. Naprostá pohoda. Oukily. Jo, takhle, když máte nějaký strmej svis, takhle, tak určitě to takhle řídíte, že jo, váš pád.
Vůbec se nekutálíte třeba, ne, to je zbytečný. Sakra, mi to trochu ubralo. Ale nevadí, pořád tu surfujem, nevadí vůbec. Tak, teď, no my se ani asi nepotřebujeme doplnit, ne? My jsme byli tak dobrý, že ani asi nepotřebujeme doplnit, ale tak přece jenom trošku toho zdravíčka, štěstíčka, že jo? Do dalšího života. A teď si vezmeme zase bič pro jistotu a... Uh-oh, tady už jsou plameny. A rozhodně ne plameny vášně, abych podotkl. Jako musím zaklepat, ne sice fyzicky, ale protože mám prsty na klávesnici, ale nešlápli jsme ani jednou na jednu z těch kostek. Nevím, co by to udělalo, jestli by nás něco propíchlo, nebo... Jak to byla dobrá animace tohleto, jak by... LOL, YOLO. A tady jsou duchové. Ale teď pro tím... Jo? Jo, tady jsou už prostě tyhle ty duchové. A když jsou poražený, tak z nich vždycky vylítne tam ten démon divnej. Nebo to jsou zombíci a pak z nich vylítne ten duch. Špatně jsem to řekl. Ale oni docela bitkaří, ty šmejdi. Tyve, jak to, že jsem ho nemohl zasáhnout? Hej, už mě docela nebavíš. Tak já tě tu asi zanechám a jdu dom. Kudy vlastně se tu jde dom? Hele, tady je kopí, jak to? Jsem ho bodnul do krku, no teď zase vylítne ten duch. Jasný, tady je zatím jenom jeden duch a my ho musíme pronásledovat. Jo, aha, a teď se nám teprve otevřela cesta dál. Jasný, teď až máme cestu dál, no, my jsme nemohli doteď. Už tomu rozumím dokonale. A tady máme zase našeho starého dobrýho ducha. Nebo démona, nebo co mám jako říkat. To je ta kamera, proč je tu tak zblízka, tak... Co to sakra bylo tohle? Vymři. Když zatáhnu říkám. Co to je? Já myslím, že za to můžu zatáhnout. Asi až vymře tenhle ten. Co to bylo? Jak jsem dostal, sakra, jsi mě přeskočil, nebo co tu máš? No a máš duch je pryč. Tak co, tak bude nebo ne? To tu musím porazit opravdu všechny. Dislike. Dokonce i zombíkovi můžete dát bitch slap. No. Zeby už? Zeby? No ještě ne. Snad nemusím zabít i toho dole. A koukně tady, ten je tam šťastný, když ten tam bude žít až do smrti, já ho nechci zabíjet. Aha, pěkně jumpnul. Ale já si ho musím zabít, no, abych se dostal dál. No a duch jde dál. No. Tak doufám, že už to teď půjde. Aha, ono se to otevřelo samo, no, tak taky díky, no, taky možnost. Dokonce spidermanský zombíci, Tak to jo, tak to samozřejmě chválím. Spidermana já rád, to byl můj nejoblíbenější hrdina. Co se týče Marvel komiksů. Z DC komiksu je můj nejoblíbenější Batman, ale... Z Marvelu je to asi Spider-Man, to je takový frája. Nepůjdeš na mě nad drápama. Nevysaješ mi mozek. I když tyhle ty asi nechtějí vysávat mozek, ty jsou jen takový moc bojovný, no. No krása. Co jsem mu to sakra udělal? Já jsem se do něj nějak prostě jakoby vetřel, nebo... No nevadí. Hele, tady máme myč. No, myč máme. Tady máme myš, v komoře je myš, v komoře je meč a... Teď ho využijem kvalitně proti těmhle. I když on je ten meč docela pomalej, jo, tak... Já se tu nekonečno zase. Tyve, ten meč je fakt pomalej a já budu bojovat pěstma. Jako pravý chlap, protože... Oni mají fakt ty zombíci nějaký tenisky, nebo co to je? Ví starověký zombíci a mají nosí tenisky, prostě konversky, ne, nebo co to mají. No, já už na vás kašlu tady. Jo, ono se to otvírá samo, já myslel, že tohle je páka k něčemu. Ne, počkej. No, je to nějaká páka, teď to fungovalo, ale... What? No, tak se mu tady kopé. Aha, tak vás je tu málo, pánové. To, ty vole, tak to vymráváte sady. Počkej, to jsme si nedomluvili, tohle. Počkej, já si tu zkusím ještě vzít to kopé. Jak by řekli nahané, kopé. Já vás chci nějak, abych
Vás mohl všechny tady. Ty vy všichni uhýbáte, to nemá cenu s váma tady. S váma není žádná sranda. Vy všichni uhýbáte. Hned potom si doplním život, ale... Tyhle, pokud to přežiju vůbec. No to ne, počkat. Pánové, to jsme si nedomluvili tohle, já jdu pryč a napiju se tady. Oblíbený je recept od babici. Pokud nemáte voce, dejte tam vodu, nikdo to nepozná, je to zdravý, jednoduchý, rychlý, jsou tam samý dobrý věci. No vidíte, tak a teď jsem nový člověk, takže si můžeme pustit zase do bitky. A vy mě zase budete masit jak nikdy, že jo. Vida, to by byly dva. No. Tak jeden se ještě vzpouzí, ale... Ty ve... Fakt to je horší než bitky v Mafii tohleto. V té Mafii aspoň máte jenom pár útoků a... A už umři ty v konverskách. No to vidíš, teď jsem ti ještě strčil do mrtvoly. Jsi rád? Teď už jsi spokojený? Jasný, že doplníme, jak jinak. Tak se myslím, máme něco přinést. Nějaký oheň. Olympijský, ale ten ještě nemáme, takže špacírujeme dál. Jo, a myslím, že tohohle toho partu jen tak konec nebude. Tenhle se mi myslím, že byl tenhle ten part nějaký dlouhý hodně. Ježiš, kam mám jít? Tudy? Proč to nejde zase zatáhnout? Jo, aha, já tam asi musím napředat ten oheň, aby to šlo zatáhnout, jasný, no, tak... To mi trošku nedošlo, no, to se omlouvám, ale... Hele, palice? My hnali jsme palicí? Aha. Tak tím se to vysvětluje. Tak to jo, no, tak... Počkej, to není jenom palice, to je i louč. Ne, tohle je louč, aha. No, stejně jako Michal David, já nesnáším taky loučení, takže... Ale ne, tohle bude zase... No to bude zase nějaký puzzle, tohle. Tak to bude trošku na deal. Já možná tenhle ten part uvidím na jak dlouho vyjde a možná ho jako bez nějakého loučení potom střihnu na dva party, no, protože to jako asi nebude jen tak. Ne, počkej, odsaď jsme přišli, to ne. Tady budu muset vyřešit ten puzzle nějak, jenže jak. Tak to teda opravdu teď nevím, co se děje. Já tam něco není, tam něco chybí, takže já to budu muset někde najít. Takže jdu tudy. No a uvidím, co mě čeká za dveřmi číslo jedna. Nevím, jestli jim ten oheň nějak ubližuje. Sakra. Vypadá to, že jim to nedělá vůbec nic. Takže normálně pěstí tedy. Už se rozhodlo, já jsem rozhodl o tom, takže pěstí do vás, šmejdi. To bude zase nekonečný boj tohle. Ano, pan akrobat, zombie akrobat, najdete tu, v téhle hře najdete úplně všechno. Jak to, že je tenhle mrtvej už? To není fér. Lektvar zdraví. To rád vidím. Tady jsou místo lékárniček, to je takový jakoby dobrý, že jo, jak jste měli v Německu, nebo kdykoliv předtím jste měli lékárničky. No a tady, kdo by je tu nechával, že jo, lékárničky, takže tady jsou lektvary zdraví. To je takový jakoby... Opravdu jakoby uvěřitelný, jo, pokud teda věříte na zombie, ale... Oh, I'd like to thank my fans for their undying support. That actually is pretty funny!